Kamaráde, dajte za kamaráde, nazdar, dej mi bocíček, berličko je bocíček, díky za přivítání. Povídej kluku, co se vlastně proved. No, proved jsem to, že jsem si udělal ranac, koupil jsem si motorku a měl jsem ji projet, ještě než jsem si udělal papíry. No a jet projet motorku ještě předtím, než máš papíry, to není úplně rozumný nápad, co následovalo? Následovalo to, že jsem měl ukázat kamarádovi a když jsem tam přijel, tak se za mnou modře rozsvítilo a já jsem bez stresu zazmatkoval a vzal jsem za plyn. Takže blikačka, policie ČR a to by to zaskratovalo v hlavě, losolil splný kotel a potom už následovalo něco šíleného. Tady se můžete, přátelé, podívat, jak to dopadlo, možná jste viděli fotky, tady Radkova prezentace z nemocnice. Jak to dopadlo? Viděli jsme video hodně tvrdý. Jaký pro tebe z toho plyne ponaučení? Ponaučení, že každopádně tohle je věc, která mě skoro zabila. Určitě se to nevyplatí takhle riskovat a dávat si na to pozor a přemýšlet nad tím, než člověk něco udělá. Takže poselství pro všechny ridery, motorkáře, neblbnout, držet se zákonu, nepřehánět to. Samozřejmě chápem, že jsi chtěl zajezdit, každý kluk jednou mladý blbej. Ty jsi to naštěstí přežil, měl si hodně štěstí, odnesl se po zraněním, ale jsi tady s náma, přišel jsi nasypat popel na hlavu a za to dneska aplaus pro tebe, ať ti to dobře dopadne, ať jsi zdravý, ať ti to jezdí, ať si užiješ motorku a vy ostatní milovníci motorek, adrenalinu, dávejte pozor, přemýšlejte, všichni jsme byli jednou mladý, Radkovi tenhle ten šílený kousek promineme, díky moc, měj se kamaráde, ať se daří, potom už to můžeš prohánět, ať chceš. A my jdeme na sněžný skútr a čtyřkolku.